Jmenuji se Štěpánka Majerová a mám syna Vojtu, kterému je 25 let. Zhruba ve 3 měsících jsem cítila, že je něco jinak, že na svět reaguje jinak než ostatní děti. Ve 4 letech nám bylo oznámeno, že půjde o těžkou mentální retardaci se znaky autismu a těžkým stupněm ADHD. Péče bude náročná, ale důležitá bude láska, trpělivost a důslednost. V 5 letech Vojtu srazilo auto. Stalo se to přímo před mýma očima. V tu chvíli s ním byly 2 asistentky, ale situaci podcenili. Běžel za mnou s radostí, neviděl, neslyšel. Ten obraz, ta bolest v žaludku, tlaky na srdci ve mně zůstanou navždycky. A po chvíli řekl máma, a já jsem věděla, že nemůžu být někde zhroucená, že tady musím být pro něho silná opora. Po půl roce to byl zase zpátky náš Vojta. Živý, radostný, společenský, kontaktní, s přemírou energie, neklidu a svých afektů. Odmala jsme se setkávali s nepochopením. To vám nevydrží sedět, proč s ním jezdíte MHD, to bych nevydržela. Byla jsem jako robot, musím to přece zvládat, když všichni to zvládají. Našla jsem spolek, který vzal Vojtu mezi sebe a mohl s nimi trávit pár víkendů v roce a v létě tábor. Bylo to takové malé, ale zároveň velké vítězství. Moje tělo a duše ale volaly o pomoc. A já jsem cítila, že už nemůžu. Že taky potřebuju tu oporu a podporu, ale ona nebyla. A já jsem si poprvé v životě musela přiznat, že to nezvládám. Někdy se v životě musí něco zlomit, aby se mohlo něco změnit. A já jsem si řekla o pomoc. A bylo mi líp. Absolvovala jsem kurz pracovníka v sociálních službách a moc mě to bavilo. Našla jsem si brigádu a pomáhala seniorům. Cítila jsem se zase nějak užitečná. Jenže potom přišly moje zdravotní problémy, časté hospitalizace a tvrdě pocítila, jaké to je, když chybí odlehčovací služby, stacionáře, centra denních služeb, asistenční služby nebo nejsou volná místa. A když jsou, tak po finanční stránce jsou stejně pro řadu pečujících nedostupné. Když už na sociální služby dosáhneme, tak jejich kvalita je občas diskutabilní. Abych situaci změnila, přihlásila jsem se do programu Spiralis na kurz Pečovat a žít. Jenže první den jsem chtěla utéct. Myslela jsem, že na to nemám. Ale už doma jsem se těšila na další den, na zajímavá témata, skvělé lektory a partu lidí, jako jsem já, pečujících. A tak jsem se rozhodla v kurzu pokračovat a naplno vnímat, že na to nejsem úplně sama. Zjistila jsem, kolik úsilí vkládají jednotlivci a spolky do toho, aby se u nás systém sociálních služeb zlepšil. Dřív jsem se bála jít na úřad a říct si o radu. Dneska vím, že máme právo říct si o pomoc. Ten kurz mi dal zpátky vnitřní sílu, kterou jsem v sobě měla, ale byla schovaná. Nebojte se bojovat za svá práva. Možná to nevyjde hned, ale nevzdávejte to. Vím, že tady jednou nebudu a proto si přeju, aby můj syn žil v takovém společenství, kde ho někdo chytí za ruku, pohladí a zeptá se ho: Vojto, jak ses dneska měl? Věřím, že každý z nás má právo na důstojný život. S láskou, s úctou, s oporou.